Tohle je jeden z největších ledových draků a tohle jsou jeho kamarádi. A v tomto světě nejsou sami. Nachází se zde několik dalších nebezpečných stvoření, jako je například tenhle krokodýl, tenhle trojhlavý had a mnohem dalších havětí. A tohle jsem já, utíkající před tím obrovským kyklopem. No ale jak jsem se vlastně v tomto nebezpečném světě objevil? Hrál jsem si takhle v pokeru ve svém survivalu, ale najednou se mi zamotala hlava. Vůbec jsem nevěděl, co mi je. Následně jsem upadl do bezvědomí a když jsem z něho probral, nesl mi teda ten obrovský drak v jeho tlamě. Po chvíli mě vyplivl na ten opuštěný ostrov. Bylo mi divný, proč mě rovnou nesežral, ale pak mi došlo, že mě chtěl akorát víc vykrmit. Protože z takového pidižvíka, jako jsem já, by se asi moc nenajedl. A tak jsem vzal rychle nohy na ramena a utíkal jsem, co mi nohy stačily. To si pochodce drak všiml a hodně o to rozlobil. A tak začal mojich 100 dní přežití ve světě draků. První den jsem si udělal základní dřevěné nástroje a vydal se odpout z tohle ostrova. Po chvilce plavby jsem narazil na pevninu, kde jsem spatřil tuhletu písečnou vesničku. Když jsem se k ní ale dostal blíž, zjistil jsem, že to není úplně normální vesnička, jakou všichni známe. V téhle vesnici totiž byly jasné známky života. A v zápětí mi přivítal tenhle trosečník, který se do tohle světa dostal o chvilku přede mnou. Vydali jsme se tady spolu na prozkoumávání. Dohodli jsme se, že se nebudeme rozdělovat, protože ani jeden z nás ještě netušil, co nás může potkat. Ještě než se vydáme na výpravu, bych vás chtěl moc poprosit, ať zakliknete tlačítko odebírat, protože jsme fakt kousíček od 100 000. A pokud se vám líbí tady ten můj merch, tak si můžete zakoupit přes odkaz dole v popisku. Hned na začátku naší cestu zpříjemnili tito krokodýři. 2, 1, utíkej, protože po mně. Se kterýma jsme se ale nechtěli dostat do potyčky, protože by nás v mžíku sežrali. Proto jsme je oběhli a vydali se dál prozkoumávat krajinu. Další dny jsme vybírali vesnice a získávali tak postupně lepší věci. Třetí den jsme se střetli s naším prvním drakem. Drak? Kámo? Nebych ho šel vykrást, ale mi dá mančet. No ne, kámo, to nemůže, to musíme nějak nebo já nevím. Tam jsou ty česty, že jo, v tom. Právě. Ale já mám se, že ten červený je fakt jako docela OP. Počkej, já mám pán. Jako vykradu. Bohu, že nemám ráně žádný věci, že nás zároveň. Já vykradu, počkej. Bohu, jestli skapeš, myslíš, že na shift funguje? Doufám, kde je? Tamhle. Tak krať to, já ti řeknu, až půjdu po tobě. Čoruj. Už jde zpátky, dělej, potom vypadni. Tato je armor. Počkej, jde až se, nebo se tady u toho... On zvletěl, kámo. Oh! Zdrej. Nahořem. Jde vody, rychle, pojď zdrej, kámo, máš iron. Dělej, kámo, levýho jsem on nasral. Podle mě trochu jo, no. To jsou diamanty? Kde? Ne, já nevidím diamanty, ale vidím, jak kde. Vidím, jak jde po nás drak, kámo. Já bych šel dál vykrást, ale já se bojím, on ubral 2 jápka na ji. Proč je tam druhý drak? Proč jdou blíž k nám? Proč na tebe hoří? Střílí? Já bych šel dál prostě. Au, já hořím. Au. Nehoříš? Ne, ale jdeme pryč, hodně daleko. Kromě draka jsme potkali i tohoto kyklopa. Proč tam je ogr? Nebo obr? WTF? A proč má jenom oko? Protože to je kyklop. A ten asi zabíjí, co? Všechno tady zabít. A protože už jsme šli poměrně velkou štriku, tak nám dost vyhládlo. Takže jsme si vypekli maso a vyrazili jsme dál. Další den nás přivítali v Dark Forestu tyto víly, které bydly v těch miniaturních blocích. Mám to zkusit ditnout? Ne, nic to nedělá. Chtěl bych dál. Že ona mluví, usícha. Jo, aha, taky se mi otáhla od toho. To jako úplně nejsou jako víly přání, viď? Hráně vůbec nevím, k čemu to je, ale... A tady jsou všude další, kámo. O kousek dál Baumik našel na ten podivný portál, ale nevěděli jsme, jak ho aktivovat. Takže jsme ho nechali prozatím být. Naší další zastávkou byla tato vesnice, kterou jsme ale bohužel nenavštívili sami. Drak. Protože nám dělal společnost i tenhle ten ohnivý drak, který měl zrovna v úmyslu celou vesnici srovnat se zemí. Proto jsme neváhali ani vteřinu a vybírali z vesnice vše, co se dalo. Předtím z ní nezbyde vůbec nic. Mě zajímá tenhle barák, který mi dělají. To je hezky. Co to je? Netuším. Už to ale knihovny. Prus pódium. To může dát cokoliv. Aha, nice. To beru, kámo, sebou. To je tohle trotask. Ale kámo, to on se může vidět. Ten drak je vedle nás, kámo. Pojď pryč, kámo, pojď pryč. A protože byl drak zrovna zaměstnaný ničením vesnice, rozhodli jsme se navštívit jeho sídlo. Protože je staklej v té vesnici. Jdu taky vykrádat. A takže tady těch částek moc není. Když jsme vybrali truhly, zničili pár zlata a rychle utekli, než si toho drak všimne. On úplně rozgrýval tu vesnici. Kámo, ale totálně. To byla zrovna pěkná vesnička. Pátý den jsme objevili ten malinký hřbitov, ve kterém se nachází jedna truhla, ale v ní není nic moc extra zajímavého. Ale to, co zajímavé je, že když tu truhlu otevřete, objeví se duch, který se bude snažit zabít toho, kdo ji otevřel. A protože tohle Baumik nevěděl, tak ji naivně otevřel. Ty jsi otevřel tu Česku, ty jsi idiot. Umírá. Tak tohle se mě, že se přesně stane, no. Jde potom ten gást. A málem na to i doplatil. Naštěstí se ducha podařilo zabít a my se mohli vydat dál. Po chvíli z cesty jsme došli k tomuhle jungle biomu, kde jsou tyto obrovské stromy, takže jsme jich pár skopali. A také jsme objevili tu gorilu, která jako jedna z mála mobů byla přátelská. To je gorila? K čem? Ona tancuje. No, a jo? Uga, uga. Po tak dlouhé výpravě jsme se rozhodli, že se konečně někde zabydlíme. A tak jsme našli tuto pěknou vesničku na ideálním místě, kde jsme chtěli postavit naše sídlo. Takže jsme si vyložili věci do čestek hned za vesnicí a vydali se postavit nether portal, aby jsme zjistili, na jakém místě se v netheru objevíme. Následně se ukázalo, že to místo není úplně ideální. No a v dálce jsme spatřili tohoto Stradlera. A protože vypadal nebezpečně a my jsme ještě neměli moc dobrý věci, vrátili jsme se radši zpátky. Další dny jsme strávili především kopáním a objevováním podzemního světa. Následně mi dal Baumik flákanec. Baumo, ty magora. Našli jsme tento podivný spawner, u kterého mi šlo dost o život. What? Co to bylo? Proč to spawne tak blbě, nebo vá, co to bylo? Naštěstí jsem úspěšně přežil, ale to jsem ještě nevěděl, co najdem o pár chvil později. Tohle je jeskyní stonožka, která dává obrovskou damage a s tím, jaké jsme měli věci, pro nás byla velmi nebezpečná. Takže jsme si ji prohlídli a radši zdrhli pryč. Potom setkání jsme usoudili, že bude lepší se vrátit na povrch a do jeskyní jít, až bude mít lepší věci. Další den vám vykračil tento magický kaldron. Co to je? Magický kaldron. A new dungeon was found? Počkej, co jsi jako udělal? Mně to ukázalo souřadky toho dungeonu, když na to kliknu. Jak je to daleko? Minus 9000 a minus 1300. Takže 4K bloků. Který, když aktivoval, ukázal souřadky spawnutého dungeonu. A protože jsme nevěděli, co nás v něm může potkat, tak jsme se předtím trošku i vybavili a vydali se k němu. Cesta byla dlouhá, fakt hodně dlouhá. Ale po nějaké době jsme se konečně dostali na místo. Oh, tam už to je, kámo, tam už to je. A jo? Proto je z ledu. Ale to je tak sám malinký, ne, je to celé, mi se nenačítá akorát. To je prostě nějaká běžička, která je úplně k ničemu, ne? Myslím, k čemu to je, kámo. Hej, reálně, to je úplně stupidní běžička z ledu a my se jdeme třeba půl hodiny. Kámo, to mi neříkej, ne? Kousek od dungeonu jsme našli tyto kosti obrovského draka. Počkej, co? To je obrovský, kámo, ale strašně. Čum, já to vybírám. A jo. Co to bylo v kosti, máš? No. Oh shit. A taky jsme se dostali sem do této místnosti, která se nachází pod iglu. Když jsme se ale chtěli vrátit zpět, zabránil nám v tom ten ledový drak. Ježiši. O ne. Ty krása, abych se trochu spasti. A jsi zmražený, kámo. Já, a jo, ty taky. A jo. Já už nejsem rampou. Dobrý. Jo. Takže jsme se museli tajně vykopat a pak rychle zdrhnout. No a když jsme se po tomto náročném dní konečně vraceli domů, zahledli jsme tento kámen. Protože tam je sword. Počkej, viděl jsem. To je v obsidianu. Počkej. Ono to bere 30 hápek na hit. Nejmi to! To je mega dlouhý. Bo to je jeden z nejlepších mečů ve hře. Proto si ho sobecky nechal a vydali jsme se domů. 11. den jsme se opět vydali do podzemí. A narazili jsme na našeho prvního pětkovýho draka. To nad náma, co to je? Tam je drak. To je fakt drak? Podívat takhle jenom tím mozkem tady. Což je největší drak ve hře. Proto nás napadl geniální nápad. Jít ho vykradnout a tím ho naštvat. Strašně chytrý. Je tam ten pětkový drak. No spí ale. No spí no, ale jako... Probudíme ho, když udělám ty čestky. A já, asi jo, jako můžeme to zkusit, ale... Já mám poslední chleba, kámo. Na, já jich mám ještě 14. To je ta želva zase. Můžu zkusit otevřít tu čestku. Ne! Dělej, zdrhej. Samozřejmě po první otevření čestce se zbudil a my tak vzali nohy na ramena a začali zdrhat. A fajná strýma. Co je? Jo, aj... OK, jsem safe. 12. den jsem vykratil enchant a knihovny. Nicméně tady byl problém. Tenhle enchant byl úplně jiný, než jaký známe. Tak já mám tam 30 a proč ten enchant jak vypadá jinak než... Já to nechápu. Mezi tím, co jsem se to snažil pochopit, jsem vyklikal skoro všechny svoje levely, aniž bych si to uvědomil. Nechápu, a mi to zalo levely, ne? Já mi to reálně počorovalo XPčka, bych ti chtěl říct, takže neklikej na to dole, jak je to plus. Left click to select, right click to... Ale po chvilce jsme přišli na to, jak to funguje. Jo, už to chápu, kámo. Ty jsi mi to... Sorry, kámo. Já si tam s tím hraju, on byl černý krumpář. No super, tak teď už to nemůžu enchantit. Děkuji ti moc. Po enchantování jsme šli opět prozkoumat další část světa. Proč je tady něco, co po mně jde? Proč mi jde ta velryba směna a nic? To je kosatka. Kosatky jsou masožraví, to se nediv, že po tobě jde. Zap to. Kam letí? Revenge. Zabil jsi? Jo. A našli jsme tohle trojhlavýho hada. Jo, a je u něj čestka. Zkusíme? Můžeme. Víte, jak je to silný. Jo, dává to poison, takže docela dost. Au, a docela silný poison, neříkám nic. Tak já tady vyroutím, irony. No tak zase tak nic extra dobrého tam nebylo, bylo tam fakt jenom irony. Irony a gold nuggety. Zabili jsme našeho prvního draka. Ano, teď si na to věřím. Jo, let's go. Proč jsem vzal ty achievement, než jsem zabil já? To byl safírový drak. Insane. A udělali si z dračí kůže konečně lepší armor. Jo, takže teď dostáváme o dost menší damage. Našli jsme tenhle chrám medúzy, které když se podíváte do očí, umřete. Bylo tam spoustu skamenělých mobů, ale to nás neodradilo od toho tam mít a zabít. Koukej, jedna páčka, druhá páčka a jdeme dolů. Oh shit. Ale mě zajímá hrozně, co dropuje. Oh! Fuj. Můžeme mě zabít, i když se jí nepodívám. Ne, to je snad její útok. Takže jsme si s ní dali klasickou férovku a vypadlo nám z ní tahle ta věc. Co to je? Já mám její hlavu. Kterou jsme pak mohli použít úplně na cokoliv. A funguje to jako zbraň, která zabije úplně všechno na jednu ránu. Zde mám vlastně jako jeden útok, který když použiju, tak to zmizí. Asi jo, ale tu věc to zabije instant. Ale zkoušel bych to, nevíš, na kolik to máš pokusů. Bych to někde třeba vyvěsil, dokud nebudeme mít třeba další nebo tak. Ok, tak to je ustý, kámo. Z téhle výpravy jsme si odnesli spoustu věcí a tak jsme se vrátili domů. A našli jsme další Excalibur Sword, který jsem si už tentokrát nechal. Oh, já to mám, kámo! Fakt? Easy! Takhle zapo. Počkej, mě to dalo achievement a ty to sebral, jeb. To teď si taky věřím na draka, viď? Vystavili jsme si hlavu meduzy. Oh shit. Proč je zhru nohama, kámo? Není? Je, vidím zhru nohama. What the fuck? Enchantnuli náš dračí armor a vydali jsme se do Nether Night Fortressu. A můžem vyrazit. A hned na začátku se to trochu zvrtlo. Jo, tak už hořím. Počkej, z té lávy lítá had? Neuhořím. Ne, neuhořím, dobrý. Fuh. Naštěstí jsem přežil a my mohli jít hledat. Tam je nějaká lávová bestie na zemi malá. Jo, tak ty... To se nechce. Ty jsi zavraždil psa. Po nějaké době jsme ji našli. Já se vydal zabít Blaze a Baumik tradit s Pigrama perly. A to protože jsme se chtěli jít vydat do Endu zabít draka. Oni jsou na hit. A už mám 3. Jak mám ten looting? Ale mám 16. Easy. Nice. Kádu za tebou. Potom, co jsme získali dostatek perel a Blaze rodu, vydali jsme se domů, kdy jsme nestráceli ani vteřinu a šli rovnou vykravit Ender Eyes, které nás zavedly do Strongholdu. Tahle chvíle je osudová. Mění celou hru. A to je? Jdeme najít. To je nejvíc noobskýho draka, ano. Tady, jo. Cestou si nás ale našel nejsilnější drak v tomhletom světě. Jménem Královský červený. Drak! Kde seš? Hustej drak! On je hustej drak! To tady... On má modrý paven! To není drak! To drak, co by to bylo? Žralok. No jasně, ale není to klasický drak. Je to mrtvý. Ne, není, já jsem to uspal. Ale že by jeho síla stačila naše OP věci, to se říct nedá. Takže dostal dost rychlý KOčko. Krokodil. Jo! Co si kousnul? On mi ubral jenom půl hápka. Po chvilce kopání jsme konečně narazili na Stronghold. Aktivovali jsme portál. Chceš mít tu čest a dá tam to poslední? Let's go. 3, 2, 1. Zničili postupně všechny věže a pak se vydali na samotného draka. Aha. Se nemá jak vydělovat. A draka jsme tak úspěšně zabili. Pak jsme skopali tyto Ender bioty, vzali si naše vysloužené vajíčko a rovnou se vydali hledat End City. Jo, to je fakt hodně blbý. Ty krása. Co to je za moba? Tamhle, lítá to. A jo, bravo. To je? To je fantom nějaký endovský, zajímavý. To tady je hodně. Je to sejmo. Zjistili jsme, že jsme oba dva naprosto křiví. My jsme křiví. A to je strašně na hovno hejbe, kámo, ta věc. Ale dali jsme tomu ještě pár šancí. Jebe. Ale potom, co jsme tam vyplýtvali miliardu šípů, jsme se na to už fakt vykašleli. To je tamhle to. Co zabil? Jo. Počkej, já to chci vidět. A dává to jenom XPčka nějaký. To vypadá jak hráček. Jako ano. Po nějaký době jsme konečně našli naše první End City. Počkej, tady, kámo, tady u toho je nějaká... Počkej, já to chci vidět. To je slime. Co to je? Já, proč? Nelítám. Kapsit? Mini cream? What the fuck, ok, to je zajímavý. Tybo, tady nějakých... Oh ne. Oh ne. Baumo? Já jenom, že mám sakra málo hápek, ale je to hodně silný. Mi to nic neudělalo, no to mi to ubralo na polovinu. Elektry! Pojďte sem. Let's go. Vybrali jsme nějaké OP věci z čestek, našli další entity s elitrama i pro Baumika, udělali si shulker boxy, abychom si vyprázdnili inventáře a po několika dnech strávených v Endu jsme se konečně vrátili do normálního světa. Escape. Jsem viděl třeba Billionka. Kde to jsme? My co jsme neudělali? My jsme se nedali postele. Že se vyspali v téhle vesnici, která je hodně daleko od naší... 5000 bloků daleko. No tak jdeme na výpravu. Potom, co jsme se vrátili domů, jsme si vystavili pár zajímavých kousků. OK, to vypadá mega cool. A vydali se do jeskyň pokusit se najít toho největšího pětkovýho draka. Trvalo na to docela dlouho, protože takovej drak není úplně na každém rohu. Prvotně jsme se chtěli vrátit k tomu, kterou jsme našli dřív. Bohužel ale ani jeden z nás nevěděl, kde to bylo. A tak jsme šli hledat nějakého dalšího. Tam jsou dia. A čemu nám vlastně dia? No a pak jsme ho našli. What the fuck? Je to drak? Tak jdem. Tak pojď. Au. O ne. No, zovo. O kámo. On se k nám nedostane. V tuhle chvíli jsme měli skvělou pozici. Drak na nás nemohl a ještě se bugnul do zdi. On je bez zdi. On se bugnul do zdi. To je debil. Leo to zabíjí. Jo, ale hit. A tak jsme do něj stříleli a stříleli. Dosáhl hit. Nechoď tam. Bacha. O ne. Mi zrušil vodu? Na tady máš. OK, budeme slyšet na dálku, prostě to ne. Já nehořím, ale můžeš už umřít, kámo. Já ani nevím, jestli ho jistím. Nakonec se nám ho podařilo zabít a tak jsme získali naše první dračí vajíčko. Ale jelikož jsme dva a každý jsme chtěli mít vlastního draka, tak jsme šli hledat ještě dalšího. Což se nám po pár dnech taky povedlo. Au. To bylo vajco? A tak jsme měli 2 dračí vejce. Let's go! Den 35. Já i Baumik jsme měli každý své dračí vajíčko, které bylo potřeba někde vylíhnout. A tak nás napadlo jim udělat takové líhnoucí místo. To si vzal na starost Baumik a já jsem mezi tím začal pomalu s výstavbou našeho budoucího hradu. Po chvilce mě ale Baumik zastavil, protože pro mě měl nějaký překvápko. Hele, co třeba na to, kdyby jsme měli jednu věc po druhý a je to přesně meduzy hlava. Ne. Jdeme in, jdeme. Hlavně něčemu dodrží. A. Ne, to nebylo tak těžký zabít. To bylo jednodušší, než jsem si myslel. Potom, co jsme zabili meduzu, jsme se vrátili zpátky. A Baumik mi ukázal místnost, kterou poslal pro líhnutí draků. A teď na ten blok. A čum, ono? se začalo kejvat. A teď jenom čekáme a já si vyndám radši ty flétny a takhle. A taky doporučuju taky, protože ono docela jako ze začátku pobíhá rychle jak svině. Ten Dragon Horn máš na to, abys ho dal dovnitř jako pokébal. Takže to nepotřebujeme teďko. Tuhle tu styku máš na to, že mu dáváš komandy, jestli bude chodit za tebou, bude stát, nebo mu dáš volný pohyb. A flétna je na to, aby když ti bude utíkat nebo tak, tak aby se zastavil. A jenom čekáš, než vyběhne z toho drak prostě. No a pak se mi vylíhlo. O, už si vylíh, už si vylíh. Jo, to neviděl. Rychle zovu. Tamhle je, tamhle. Nazdar zabijáku. Chce když tak podívat na toho mýho. On se každou chvíli taky vylíhne, když si ti už vylíhne. A když na něj klikneš pravým rukou. To je cool. A můžeš mít klidně i dva draky na rameni. Já tak tak. Hala, hala, hala. Nazdar. Cool, jak se mě, oh můj bože. A den 41. jsem se vydal stavět náš hrad. Baumik byl mezitím schánět spoustu goldu na to, abychom udělali našim dráčkům armor. A proč zrovna z goldu? Protože zlatý armor vypadá na drsích úplně nejlépe. No a pak Baumik kromě armoru přinesl i maso pro draky. Když mu dáš masíčko, tak se zvětšil a je o 3 dny starý. Dej mu to masa a čumek se zvětší. Díky kterým malinko povyrostly. A jelikož bez masa roste drak velmi pomalu, šel Baumik schánět masa mnohem víc. A já mezi tím stavěl. Víš, co to znamená? Jdu schánět hodně moc jídla. Po několika dnech se Baumik vrátil. A kromě masa přinesl i tuhle věc. No, je to Dragon Stefa, u který je lepíní draka. Tak jdu jítnout tvýho draka do hajlu. Okay. On to reálně nic neudělá. Byl asi mu polovnou srdíček. Aha. Jdeme je vykrmit pořádně. Ham, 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 ham. To je majestátní, kámo. Okej. Ham, ham, ham. Hej, to bys brali ty křídla už. A jo? Už máš takový tyhle skvělý křídla. A už je na 11. dnu, kámo, vlna. Si mu zvýšili dvojnásobně, já? Draky jsme samozřejmě chtěli co největší a tak šel Baumik znova pro maso. Cestou se mu ale povedlo startnout raid ve vesnici. Zovo, do vesnice? Prosím, já jsem omelem startnul ten raid. Který nebyl moc obtížný s věcma, který jsme měli. Až do doby... Aha, víš proč mi tolik berou? Nemám armor, žádnej. Nakonec se nám ho ale podařilo vyhrát a získali jsme tak několik totemů. V dalších dnech Baumik získal baťůšky. Víš jak máš, když dáš inventář a tam máš takový ten divný krystal, tak tam máš takový krystal vlevo. A víš na co tam je? Jo, tam je prostě backpack. Takže teď konc, jakmile si to tam dáš, tak máš 3 řádky slotu navíc. Nice. A trochu jsem nám i vylepšil vchod do hradu, Zobo, když se půjdeš podívat. Dívej se, jak máme vylepšený tykon vchod. Jediný co, tak prostě nevím proč, ale ten batoh nejde prostě sundávat, takže ho už prostě v životě nesundáme. A já pomalu začal přenášet věci do našeho hradu. Dodělával jsem nějaký detaily, přenesl jsem všechny věci z truhel, které jsem měl prvotně v plánu i rozstřídit, ale to se nějak nekonalo. Pak Baumik přivedl krávy, abychom měli co rozmnožovat, vystavili jsme si hlavy medus, startnuli další raid, abychom měli více totemů, který jsme opět v pohodě zvládli. A pak jsem se vydal do nédru získávat kosti, aby jsme z nich pak mohli udělat maso pro draky. Tak jo. Já jdu se na teda tu dračí krev. Jo. Dobře. A ty jdeš se na kosti do nedru. A tím jsem strávil hromadu času. Taky jsem tam náhodou narazil na Stradlera, kterého jsem zabil a vypadal mi z něj naprosto zbytečný bazalt. 56. den jsem se vrátil z nedru, dal Baumikovi kosti, které jsem získal a on z nich následně udělal maso pro draky. Tak jo, Zobo, mám pro tebe novinku. Jelikož to seš ty, tak tady jich máš míň, to za prvý. Let's go! Tak tohle mi úplně nadělá radost, Baumu, jdeme na to. A počkej, ještě než kamkoliv půjdeš, jaký chceš? Červený. Je to summoning krystal, takže to spawne velkýho draka. Right click on dragon, ty bude. Aha, jdeme. Prvně dáme draky na velký a pak se můžeme vrhnout na spawnutí těch draků. Dobře. Počkej, já se ho takhle vezmu a dám ho trochu sem. Kámo, WTF? To už asi nevezmu úplně na ramena. Den 42 bude polovině. Haha. Máš asi 40, ne? On je teprve stage 2. Kde je mimo slítat? Asi na stage 3. Jdeme se vyspat a jdeme spawnout do draky. A počkej. Right click to My musíme první toho draka najít. Aha, už je what the fuck, čemu ho najdeme, když budeme máme vejít. To je, že ho to sváže a dá ho to do toho. Vydali jsme se teda za velkým drakem, na kterého jsme chtěli využít náš Summoning krystal. Ale to jsme ještě netušili, že to nepůjde. No! Kámo, ale bože! Jo, šapněj tím. Jak šapnout? Klidně na ní pravím. Nefunguje, nefunguje. Tak ho zabij. Za totem. Už to nefungovalo. Já skakuju. Nevím. Jde. Já jsem na ní klikal, nic se nestalo. Tak to asi funguje jenom na malý, kamo. Já myslím, že tady je hrozí moc fajeru. To je červený, nebo jaký je to vajíčko? Čedej. Čedej? Samajíc máš ty. A ani na malého draka nefungoval. No to kámo, to si nedělal. Mě zabije. Zavolal. Nice. Ale proč to nefunguje, kámo? Doteď jsme vlastně nezjistili, na co to je. Ještě jsme našli tohoto elektrického, ze kterého jsme dostali vajíčko a vrátili se s ním domů. V dalších dnech jsme získávali maso, kterým jsme nakrmili naše draky. Ty pak už byly tak velký, že jsme se na nich dokonce mohli i proletět. Počkej. Oh. No a tuhle chvilku jsme si fakt užili. A pak nám začalo pršet, což nám hrálo přímo do karet, protože jsme mohli vylíhnout našeho elektrického draka, který se líhne právě jen při dešti. Takže jsme čekali, než se vylíhne. Ty jsi to podpal i vzadu, Zomo. Kde? Já jsem se like. Mě útočí. Bro, uklidni se. Lightning se... Dragon, female, počkej. A ta holka je nějaká agresivní. Stůj. Kusme se dá. Dej ti to? Ne, ne. Tebe to bude. Počkej, já si ho vezmu trochu jako dál už, protože ty vole, já mám 54 toho masa. Aha. Jdeme sem, kdyby jako začal útočit po tvým drakovi, tak abych toto. Já bych se asi první vyspal. Mě mu najíst. Čuj. Ty krása. Ne, pomalu. Aha, takže kužel. Už je ještě malej? Ty kráso. Vypadá mega hustě. Počkej to ne... Jau. Jo, bere, aha, dobře. Následně se Baumikovi tak trochu vymkl kontrole. Kamo, uklidni se. Bohu, co děláš? Já nedělám nic, já na něj nesedím ani. A zabil nám naše kravičky. A mezi tím, co jsem já stavěl, mi Baumik přišel oznámit to, že mi sehnal stejného elektrického draka, jako má on. Úplně přesně stejný, co mám já. Takže jsem si ho vzal a čekal jsem, než bude znovu pršet. A mezi tím, co jsem stavěl, za mnou přišel Baumik, který mi šel ukázat mušketu, kterou vykraftil. Co mi hitlo? Kolik ti to ubralo? Nic, ale dostal jsem obrk. Čum, mám by mušketu. Aha. O chvilku později za mnou přišel znovu a tentokrát mi donesl pivko. Tohle si chci taky udělat, počkej. K tomu ještě potřebuji. Až? Svůj bucket s vodou. Zomo, dáš si se mnou Pivsona. Či to je Pivson? Protože vydá to má hungry. Jo. Nice. Které jsem vypil a nakoplo mě jít dál stavět. No a stavění mi zabralo fakt dlouho. Už jen proto, že jsem využil spoustu kamene, takže jsem musel pořád těšit a vypejkat. Strávil jsem tím několik dní. No a mezi tím Baumika napadlo udělat Dragon Furnace. A je to actually docela cool, protože na to, aby jsme udělali ten Dragon Steel a takhle, tak potřebujeme typy těch draků. Když chceš ledový typ toho stílu, tak potřebuješ ledový draka. Když chceš ohnivý typ, tak potřebuješ ohnivý. Když chceš lightning, tak potřebuješ lightning draka. Díky kterým můžeme získat speciální dračí ingoty a z nich si udělat nejlepší armor a nástroje, které jdou vůbec získat. Proto se Baumik vydal schánět potřebné věci na její zhotovení. A já jdu se svým elektrickým miláčkem na prohlídku, tak? Protože potřebuji zlaď zabít jednoho ohnivýho draka. Po několika dnech byly pece hotové. Tak jo, Zobo, všechny 3 pece jsou hotové. Poprvé nám ale nefungovaly. Já jsem spletl bloky. Tak dobrý, jdeme, Zobo. Takže ukážu ti... pojď za mnou. Když ta pec funguje správně, tak se tady na rohu udělala takhle malá pec, jo? Ale to nás nezajímá zatím, jako můžeš přesto taky dávat dovnitř, když se podíváš dovnitř. Nebo tady tímhle, tak tam vidíš, že tam je Fire, Dragon Block a Ice a Iron Ingot, jo? Tady to samý, akorát je z lightning a tady z ice. A teď už konečně fungovaly. Vidíš to? Celý proces získávání ingotu vypadal dost hustě. A teďko, když se podíváš dovnitř, tak zjistíš, že tam nic není, protože jsem to nedodělal. A když na to u elektrického draka fungovalo, přivedli jsme si i další. To je to právě hrozně divně. Teď všichni tři dělají ingoty. A tak jsme získávali 3 druhy dračích ingotů najednou. Takže teď, když budeme chvilku ávkovat, tak do rána budeme mít hrozně moc ingotů. Získali jsme teda ingoty, ze kterých jsme udělali armory a nástroje. Oh, to vypadá hrozně hustě. A co si budem, tohle vypadá fakt dobře. Samozřejmě jsme museli vyzkoušet nástroje jeden na druhým a následně jsme si je i enchantnuli. No a protože už nezbývalo moc dní, pustil jsem se rychle do výstavby poslední věže, kterou jsem chtěl stihnout postavit, aby naše království bylo úplně celý dokončeno. Mezitím, co jsem byl já stavit, byl Baumikem se nad další 2 poslední vajíčka draků. Takže jsme si 96. den byli ještě vylíhnout naše poslední 2 dráčky. Oh, let's go. Tak jo, líhni se. Ty se nám po chvilce vylíhly a tak jsme je přinesli mezi ostatní draky. Je tady ten můj? Je tady. Kámo, takový 2 pingové, tady mezi těmi obrovskýma, ne? Den 100. V tomhle dračím světě jsme úspěšně přežili. A i když se nám tady zalíbilo, byl čas se konečně vrátit domů. A tak jsme naposled nasedli na naše draky, zvlétli do nebe a letěli k nejbližšímu portálu. Ten jsme po chvilce spatřili, takže jsme přistáli a aktivovali ho. Rozloučili jsme se naposled s našima drakama a vkročili do něj s nadějí, že se konečně vrátíme domů. Ale pak...